tento kanál kurva hoši a já je bal šukal, se omlouváme prezidentu Bidenovi. Je kompletně zdravý a je absolutní sportovec. Nikomu na světě se nepodaří spadnout třikrát nahoru po schodech. Normální lidi jako já a vy padáme dolů, klobouk dolů Bidenovi. budou následovat tři videa. Jeden, jak Biden, jediný člověk na světě, který umí padat nahoru po schodech a ne dolů, jak potom Trump šel po kluzavé rampě a jak Trump pil vodu. A všechny tyhle videa jsou spojené, protože když Trump byl na West Point, on měl na sobě normální boty. Jo, boty, co nosí prezident, ne nějaké vojenské nebo tenisky. Když odcházel, jak uvidíte v tom druhém videu, to byla železná kluzavá rampa. Tam akorát pršelo. Tak Trump šel normálně po té rampě, jak já bych tam šel, jak nějaký 15 letí, pokud není byl když máš něco podobného jako plesové boty. Celá média v té době sdělili, že Trump má Alzheimer. Alzheimer a Parkinson. A že takový prezident nemůže být vůdce demokratického světa. To video, když pije tu vodu, všechny mass media, jo, CNN, MSNBC, ABC, všichni ty komici večer, Stephen Colbert, Seth Meyers, Jimmy Kimmel, Jimmy Fallon, všichni řekli, že Trump musí mít pokročilou demencie, jak on držel tu skleničku. Mně to připadá, jak někdo, co drží skleničku a v druhé ruce má špunt od té skleničky a zkrátka tak pije z vody, ale Trump tohle potom vysvětlil. Trump potom vysvětlil, že on nosí drahé italské hedvábní kravaty a že mu bylo líto si tu kravatu nakapat vodou z té flašky. Kvůli tomu držel tu flašku tak. To je jedno, jestli je to tak a nebo tak, ale teďka posuďte z těchto třech video, co následují, kdo má Alzheimer a kdo se chová normálně. Protože ten problém tady není, kdo spadl, kdo nespadl, kdo sklouzl, kdo jak pije vodu. Ten problém je, jak všechny tyhle večerní komici a většina mass média v Americe o tomhle vyprávějí. Ty Trumpové video, to bylo v novinách, to bylo v televizi, Trump je dement. Včera Biden zakopl třikrát, když šel po těch schodách do letadla Air Force One. Mimo Fox News, Nikdo tohle nekomentoval. A potom řekli, že no, to byl ten větříček, co tam foukal. Takže Biden, když šel po schodách, ho sfoukla nějaká vychřice. Vy si děláte prdel. A ještě poslední věc, před tím, než zahraju ty videa. Já jsem docela etický člověk. A já jsem si říkal, já se nebudu smát neštěstí někomu. Jo, to je jako kdyby stařenka v městě zakopne, spadla, nebo kdokoliv spadne ve městě. Ně nějaké lidi mají tendenci se smát. I ten člověk, který spadne, pokud si teda nezlomil vás. Mě takové věci nejsou k smíchu. Já jsem ten první, který jako člověka zvedne nebo pomůže. To stejné vyplatilo pro Bidena. Já si říkám, já tohle video tady nemůžu dát, to, je kopanec do koulých pod pás. A takové věci já nedělám. A tahle etická debata ve mně byla velmi dlouhá, trvala nějakou 0,1 vteřina. <laughs> Protože Biden taky se vyjádřil, když se to stalo s tou rampou, já jsem byl příliš líný to najít, ale to je teďka všude na internetu, na YouTube, kde Biden říkal, podívejte se na Trumpa, jak on chodí dolů po rampech jako kluzák a já po těch rampách běhám, no. Joe, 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 zvadlý květináč na balkóně. Takže já s tím nemám žádný etický problém, když už Trumpa pět roků zmrdávali od rána do večera a i většinou falešné věci. Teďka máme důkaz, jak Biden sklouzl po schodech a že při nic se neděje, že to byl vítr. Tohle je ta média v Americe. Oni jsou všichni malí pudlíci demokratické strany. Mimo Fox News a ještě možná dva a ty ostatní konzervativní komentatoři, kteří samozřejmě jsou na YouTube, YouTube, někdo má 5 milionů, který je sleduje. V televizi je nepustí. Ho. Tak jsem zvědavý, příště až Okamura nebo Babiš nebo i ten Šulin Bartoš, jestli sklouznou, co se stane? Doufám, že žádný z nich nesklouzne. No, Bartošik by mohl sklouznout rovnou do hajzlu, ale... To uvidíte v příštích volbách. Běda, jestli budete volit Bartošíka. To tady skončí špatně v Česku. Tady máme ty videa, začínáme s Biden, zvadlý květináč na balkóně, jak zakopl cikrát po schodech. Tady máme to další, to je Trump s tou slavnou rampou. A tady máme to třetí, že někdo prý jak takhle pije minerálku z flašky, že je dement. Jako ten svět je absolutně vzhůru nohama. Buďte zdarou. Tak přeju krásnou kluzavou sobotu a neděli všem.